Thanos česky. Chtěl bys taky. Tak pojď. A jsme zpátky, vysráči. Jo? Sklapnout. Toto řeknu, jo. Někomu. Měla by? Já ve škole. Zas ne? Ale můžeme se poznat tady. Kolik To mě jako balíš. Kolem tu vidím jenom samej plevel. To řeknu. A hledám kytku, co by byla vyšší level. Rudou i žlutou jsem Thanos Slayer. Když mi dáš. Tak. Nemám tucha, o čem to jako mluvíš. Si myslíš, že mě můžeš poučovat? Jak jsi na to přišel? Fosile. Nazdárek, prosínka. Ty jsi kdo? Jsem Mincu. Má nějaký zabržděný. Čus, rád tě poznávám, brácho. Vítej v Thanosově vesmíru. Toto není dobré.